dopředu pokrytý Harrison a Ahmedia může jít dopředu. Celá akce opět začíná u Jana Kozáka a ten vymyslel úžasnou přihrávku, obrovská šance a je to gól! Juraj Halenár otevírá skóre. Artmedia Bratislava vede nad Celticem Glasgow 1-0. Fantastická práce v podaní Jana Kozáka, který celou akci vymyslel. Ta ulička sa hodí naozaj do Ligy majstrov. Vaščák perfektně viděl naběhajúceho Halenára a ten do prázdnej brány musel dať. Takto sa hrá kolektívne. A prichádza úžasný gól a obrovská radosť Artmedie. Najlepší možný vývoj, aký si zverenci Vladimíra Vajsa mohli želať. Gól do šatne. Je to skvelé, je to výborné a Halenár sa Artmedii oplatil. A opět Slávo, začátečnická chyba v obraně Celticu. Když vše už začalo zaváhání ve středu hřiště, Kozák by správně neměl vůbec dostat šanci k takovému. Mohl být hvězdou, například aj v Arsenale Londýn, lenže je tam začal působit. Ještě netušil, že raz přijde aj Denis Bergkamp a kvůli němu on bude muset odjíst. Ale Harrison byl vyrovnaným partnerem Iana Wrighta a určitě Arsenalu odehrál své, ale Denis Bergkamp ustřížil plány. Teď pozor na útočnou akci domácího týmu. Gól! Blažej Vaščák si zasloužil střelit gól a dává ho. Tento raz vymenené úlohy s Halenárom, táto dvojica pracuje na zázraku. Velikánská radosť na tehelnom poli. Nech teraz doma pri televízoru zodvihne ten z vás ruku, kto si myslel, že Artmedia bude vyhrávať na Celticom 2-0. A opäť vyškolená obrana. Golová situace v opačném gardu, Juraj Halenár přihrával a Jaroslav Blažej Vaščák samozřejmě zasunul do odkryté svatyně. Znovu dokonale vyšachovaná obrana Celticu, přesně tak, Slávo. Chlapec, který pochází z obce, kde žije 2300 lidí, zo Širokého, kusok od Prešova. Pochází Branislav Obžera. A z 24. prichádza Peter Burak, takže toto už je skôr taktická zmena. Burak rozhodne nie je útočník, ale prichádza vystúžiť defenzívu a gól! V 76. minúte vedie Artmedia 3-0! Gejzy radosti po tejto nádhernej strele. Ešte raz z niekoľkých pohľadov si vychutnajte gól, ktorý dáva Juraj Halenár. To je úžasné. Takýto volej patrí do tejto súťaže. Na takový gól Lize mistrů proti Celticu Glasgow, to je asi sen každého fotbalisty. A v druhom zápase. Viděli jsme už na nohách nejen Vlada Vajsa, ale jeho asistenta Michala Hýpa. A další příležitost, ještě možnost, 4-0! Martin Mikulič v 78. minutě možno definitivně vyradil Celtic Glasgow. Přišel, viděl, zvítězil. Martin Mikulič, hráč, který zasáhl do hry před několika minutami. Dává čtvrtý gól, tělné pole v extázi. To byla Kamarová chyba, který nevystoupil z té linie, jinak by byl Mikulič v offside, protože stál až za Vargom, ale právě popod Stanislava Vargu
dokázal vystřelit a je to 4-0. Možná Gordon Strachan hledá útěra. Možná také hledá 4-0 obránce. Kozák. Kozák si zaslouží absolutorium za to, že napriek zdravotným problémům nastoupil proti Kajratu a teraz možnost pre Halenára a gól! 5-0! Juraj Halenár zaznamenává hat-trick a to je úžasné! A Celtic dokáže tento náskok doma eliminovat. Tak já tu rundu zaplatím. Zajímalo by mě, Slávo, jestli jsem dnes našel na Slovensku jeden jediný člověk, který by ti uvěřil, kdyby se mu řekl, že tento zápas skončí poměrem 5-0 pro domácí Artmédy. Myslím, že ne. Možná by som dostal zo 4 poza uši za to, že si robím srandu a že jich urážem. Skutečně by to možná bylo chápáno spíš jako ironie, ale Artmédia Bratislava předvedla úžasný výkon, díky kterému vede v nastaveném čase utkání druhého předkola.